Ahoj, zdravím vás a vítám vás u dalšího reakčního videa pořadí 9. A než se dostaneme k tomu, co se v dnešním díle stalo, bych chtěla ještě něco dodat. Jelikož ne každý z vás ví, že jsem byla v druhé řadě Robinsona ostrova, což je vlastně předchůdce Survivora. A zjistila jsem to na základě toho, že mi přišlo docela dost zlých zpráv na Instagramu, ale i tady do komentářů na YouTube mi někdo psal, jak si vlastně můžu dovolit komentovat něco, co jsem nezažila, a že vlastně vůbec netuším, jaký jako stresy tam musí zažívat, jaký hlad tam musí zažívat. A že se mi to jako hezky komentuje z pohodlí gauče a s plným žaludkem. Tak vlastně na základě toho jsem zjistila, že mě nesleduje jenom moje instagramová bublina, ale že mě sleduje i někdo jiný, kdo vlastně vůbec jako netuší, že už jsem něčem podobným byla. Samozřejmě můžou tam být nějaký změny, může to být trošičku jiný, ale vlastně to funguje fakt jako na té stejné bázi. Upřímně si myslím, že právě Survivor, tady ta řada, kterou teď vidíme, tak má mnohem lepší podmínky než úplně jako první řada Robinsona ostrova, která prostě byla úplně šílená, bylo to jako hokus pokus. Oni tam úplně vyhladovili a čekali, co z toho vznikne. Naše řada byla taky hladová, neměli jsme tam skoro žádný jako vybavení, určitě jsme neměli deky, neměli jsme tam žádný hrnce, vařečky, příbory a hrníčky, nic z toho. Měli jsme tam prostě klacky a s tím jsme jedli, s tím jsme míchali, s tím jsme dělali téměř úplně všechno. Jenom mě tak jako napadlo, že bych to tady mohla zmínit, protože jsem to nezmínila ani v jednom z dílů, který jsem natáčela. Na začátku dílu se řeší, kdo bude kapitánem v červeném kmeni, protože Tomáš si něco udělal s nohou a opravdu jako nemůže zastávat funkci kapitána. Zároveň přijde docela dost zvláštní, že červený kmen se prostě jako nechává vyřazovat na základě nějakých zranění, anebo samozřejmě psychických problémů, což měl Vojta. Zajímalo by mě, kdo bude další, protože tohle je podle mě prokletí červeného kmene. Nicméně Chili s úsměvem na tváři přijímá kapitánství. Podle mě jí to dělá hodně dobře, je ráda, že je jako zvolená jako kapitánkou a že tam je jako silná hráčka. No, uvidíme, jak se jí bude dařit. Zároveň si nemyslím, že by modrý kmen změnil kapitána. Přijde mi to úplně nelogický, proč by jako ve hře, kdy ti jde o vítězství, se schválně třeba oslabili, ale dali tam nějakou ženskou. Pro někoho to může být jako fair play, OK, ale to je spíš pro ten tým, který prostě strádá a který má zraněného kapitána. Jak tam Chili zmiňuje, že se Veve hloupě směje na kmenovce, tak s tím naprosto souhlasím. Veve se prostě cítí na koni, jelikož má za sebou Enriqueho, který je podle mě do ní trošku zamilovaný. A ona je prostě dost jistá, že pokud bude Enrique, tak dojde až do finále. Teď se přesouváme do modrýho kmene, kde vidíme Adama, který se opravdu jako snaží najít nějakou alianci, snaží se tam prostě někoho přenést na tu svoji stranu, ale bohužel ty lidi jsou tam fakt jako rozdělený a jsou strašně jako nevýřičný. Adam je super, že opravdu o tom mluví a nebojí se za těma lidma jít a začít to s nima řešit. Ono to je opravdu jako hodně těžký, jo? Představte si, že jste na tom ostrově, teďkon máte prostě ten terč na těch zádech, hoří vám koudel u prdele a snažíte se na tu svoji stranu někoho převést. Ale je to náročný, protože ty lidi vás nemají rádi, jo? Takže toho opravdu jako obdivuju za tohleto, ale obávám se, že tam fakt jako nikdo nebude. Jediný, kdo by mohl s Adamem mít, a možná už s Adamem jde, je Vláďa, který prostě má taky terč na zádech. Poněvadž Enrique mě vidí silného protihráče, a myslí si, že až dojdu do toho sloučení, tak prostě Vláďa bude taktizovat a bude skvělý hráč a prostě potřebuje okamžitě vypadnout. A teď se přesouváme z modrého kmene do toho červeného, kdy Chili vychází vítězoslavně s harpunou nad hlavou, teď nevím, jestli byla nad hlavou, ale prostě vychází z vody a má na té harpuně napíchou langustu, garnáta, něco takového. No a teď je záběr na ty lidi na té pláži, jak takhle tleskají, trošku mi to připomnělo nějaký sjezd KLDR, kdy takhle musí tleskat. No a nevím, jestli to je podvrh. To samozřejmě nevím, jaké tam jsou podmínky pro chytání ryb, ale u nás na Filipínách to vypadalo jako fakt jako hrozně. My jsme maximálně chytli ty ježky, protože ty nezvládly utéct. A co se týče ryb, tak jediná možnost, jak chytit ryby, byla, že bychom si udělali vor a dopluli opravdu jako hodně daleko od břehu a tam se snažili něco chytit. Ale pokud nemáte zkušenosti s harpunou, tak maximálně chytíte rýmu. A jdeme na souboj o odměnu. Ondra říkal, že tahle odměna bude opravdu obří a samozřejmě byla, docela mě teda skočilo, že je tam dáme market. Já teda miluju dáme jídlo, miluju dáme market, tak mě to jako potěšilo, že si udělali takovou jako docela hezkou reklamu, ale zároveň si říkám, že oni tam prostě mají toho žrádla fakt hodně. Nicméně, když pozorujete ty dvě tašky, které tam jako přinesly, tak to je jako fakt jako kupa žrádla. To si úplně říkáte, to má jako tak plný tašky, že to jídlo tam úplně jako prostě překypuje. No, ale potom toto si o tom povíme, jo. Jak oni následně po té soutěži vybírají to jídlo, tak to bylo poloprázdný, nebo já nevím, jestli jako polovinu snědli při cestě tam.
Jelikož je odměna velká, bude 7 kol, což teda musí být asi hodně náročný, zejména pro kluky z Červeného kmene, kteří jsou jenom dva. V prvním kole si to rozdala Xenie a Veve. Upřímně jsem fanila Xenie, protože Veve mi je taková jako nesympatická a v Xenie vidím takovou tu bojovnici. No a nakonec Xenie vyhrála, protože Veve tam třeba pokazila vlajku a byla taková pomalejší. Myslím si, že aktuálně teda jako nejslabší hráčkou v tom modrém kmeni. Do druhého kola si Chili vybrala Aileen, protože Iva jí vypadla v předchozím díle. No a opravdu jsem jako doufala, že Aileen vyhraje a že tu Chili porazí, protože mi vždycky přišla hrozně moc hlučná, když porazila Ivu a Iva je jako fakt jako slabší. Já nevím, jestli to neviděla, jestli jí přišla třeba silnější, anebo to byly teda nějaký ty osobní důvody, ale prostě jsem věřila, že Aileen jí překoná. A nakonec se opravdu povedlo, Chili prohrála a myslím si, že to hodně, hodně těžce nesla, protože kapitánkou měla být příkladem a hnedka první souboj prohrála. Je to teda 1-1 a do třetího duelu jde Dominika a Nicole. V tomhle tom duelu jsem spíš fandila Nicole a zároveň jsem jí i věřila, protože mi to nepřišlo zase tak silově náročný a věřila jsem, že to prostě dá. Bohužel má fakt jako špatnou mužku, ještě ona jak je slaboučka a prostě jak háže a háže opravdu jako slabě, tak to neměla vůbec šanci jako rozstřelit ty kostky, které tam byly a Dominika teda nakonec vyhrála. Tudíž je to 2-1 pro modrý kmen. Do čtvrtého kola si Gogo vybral Branislava a já jsem teda věřila, že Bráňa bude dobrý, ale bohužel se teda neskutečně dlouho sekl u skládačky. Vůbec jako si nevěděl rady, co má dělat. Já jsem nesměl, já jsem měla stejný problém a nakonec to dopadlo tak, že Bráňa se nedostal ani jako k tomu střílení na ty kostky a Gogo jako úplně v pohodě vyhrál. To znamená, že je to 2-2. Do dalšího kola nastoupila Lenka a Verča. Normálně bych teda fandila Lence, ale prostě ty Verči oči, že si dělám srandu, fandím Lence. Lenka byla teda mnohem rychlejší v té dráze, ale pak přišla na skládačku, hrozně mi to připomnělo Braňa, protože ona si opravdu nevěděla rady a ona se nedostala ani k tomu střílení, protože Verča to postavila rychlejš, sestřela to a Lenka to furt ještě skládala, nevěděla si rady, nevěděla kam co má dát. Myslím si, že tam měla i chybu, proto se tam musela vrátit a to je to nejhorší, co se vám může stát. Jakmile tam máte chybu a nevíte, co máte teď dělat, tak začnete jako panika, říkáte si, a je dole nebo je nahoře, co mám otočit, nebo mám obrátit, nebo co mám dělat, jo. Tak to jsem si zažila já, jo, takže já mluvím ze svých vlastních zkušeností opět. A je to náročnější, na vás začnou řvát, že to máte blbě, otoč to. Teďko začnete ještě víc panikařit. No já vám říkám, ty skládačky, to je fakt peklo. Skoro je tedy 3-2 pro červený a teďko nastupuje Nicole a Veve. Zase jsem fanila Nicole, protože už bych jí to vítězství přála a fakt věřím, že v téhle soutěži na to má. A zrovna nad Veve jako má jako šanci. No, byli úplně stejně rychle tam doběhli, poskládali to stejně a teď už vlastně jenom chybí to sestřelit. Fandila jsem prostě tý Nicole, no a obou tam zbývaly poslední jako ty kostky a nakonec teda Veve vyhrála. Nicole do toho dala opravdu jako co mohla, já jsem to na ní viděla, že se fakt jako snažila, ale ona je tak slaboučka, ona když střílí, tak prostě nedá takovou ránu, ale když jako koukáte na tu Veve, tak mi přijde úplně jako stejná jako Nicole, jo? Že stejně vysoká, stejně jako velká, přijde mi, že by měly mít i stejnou sílu. Zároveň teda je Veve asi o 10 let mladší, takže jsem si i řekla, že Nicole by mohla jako mít i takovou tu věkovou sílu, jestli mi rozumíte. Ale bohužel ne, no. Nestalo se tak, to znamená je to 3-3 a Nicole zase prohrála. Do dalšího kola nastoupila Dominika a Johy. Já jsem teda spíš fandila Dominice. Ten souboj byl docela vyrovnaný, i když jako Johy byla o pár vteřin rychlejší. Nicméně potom pokazila tu skládačku, měla tam chybu a jak říkám, jakmile zjistíte, že tam máte chybu, začnete panikařit, přesně to se stalo. A nakonec teda Dominika uhrala 4. bod pro modrý kmen a červený kmen má stále 3 body. Dále šlo o pánský souboj, byl tam Daniel a Tomáš a upřímně Daniel mě docela překvapil, protože ten souboj byl vyrovnaný, nakonec teda vyhrál Tomáš, ale měl to teda jako na mále. V dalším kole si to rozdala Chili a Lenka, zajímalo by mě, jestli to byl jako výběr Chili, že si vybrala Lenku, protože zjistila, že třeba Aileen je moc šikovná, tak chtěla zkusit nějakou jinou holku a teda dopadlo to zase pro Chili špatně, protože v té skládačce měla chybu a Lenka to nakonec jako vystřílila rychlejš a Chili zase prohrála, tudíž to pro ní musí být úplně strašný, jak říkám, kapitánka, nová kapitánka a už prohrála druhý souboj, no nic pěknýho.
Skore je 6-3 pro modrý kmen a teď jdu na souboj Aylin a Xenie. Nakonec teda vyhrála Xenie, bylo to neskutečně těsný. Samozřejmě, kdyby vyhrála Aylin, tak už mají odlinu jako doma, už by to bylo 7-3, ale teď je to teda 6-4. A teďko nastupuje Lenka Johy a to je přesně ten okamžik, na který jsem se strašně moc těšila, protože Lenka v jedné soutěži vlastně, kde soutěžila s Johy a Johy byla lepší než ona, tak říkala, že až to bude jako jedna na jednu, tak se to teprve bude počítat a že to takhle prostě nepočítá. Takže jsem se velmi těšila, jak to ten souboj dopadne. Fanila jsem spíš tý Lence, ale zároveň jsem si říkala, ho, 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 co když prohraje. A ona teda nakonec prohrála, protože nezvládla zase složit tu skládačku. Bylo to pro ní strašně náročný. Nevím, co tam jako zafíkl, že to je až tak náročný jako po tolika kolech, když už jako si můžete říct, jak to skládat a jak jako najít ty správné kousky, ale prostě se v tom ztratila a nakonec Johy vyhrála. To znamená, že skóre je 5-6, respektive 6-5 pro modrý. V dalším kole se to rozdělila Dominika a Xenie. Xenie má zatím jako fakt jako skvělý skóre, zatím 100% a v tom třetím kole se to nezměnilo. Ona opravdu vyhrála nad Dominikou a to znamená, že Xenie vyhrála všechny své tři závody, které měla a skóre je 6-6, to znamená, že tady máme opět plichtu. Poslední kolo bylo trošičku jiný než ty předchozí, hráli tam dvojice. Za modrý kmen tam byl Tomáš a Aylin a za červený Gogo a Chili. Nejprve soutěžili holky, že to museli jako odběhnout tu část, tam postavit tu pyramidu a potom na zlení běželi kluci a museli tu pyramidu sestřelit, jo? Takže to byl krapet jiný, ale vlastně skončilo to úplně jako stejně. Chili tam udělala dost chyb. Nejprve něco s tou vlajkou, potom jako nějak zaváhala, ale největší chyba byla ta, že nedokázala postavit tu skládačku. Jo, tam se opravdu hrozně sekla, Aylin už to měla postavený, na znamení vyběhl Tomáš, Tomáš to sestřelil a Gogo se dostala ani k tomu, aby tu skládačku mohl sestřelit. Čili neskutečně pohořila třetí závod a zase byla neúspěšná. To musí být pro ní naprosto hrozný. Jenom mě prostě mrzí, že Čili nepřijde za tou Xenie a neřekne, hele, jsi skvělá, nechceš dělat kapitánku, vyhrála si tři zápasy, já tři prohrála, jsem fakt jako marná. A myslím si, že ty bys nám pomohla jako kapitánka. Nevím, jestli Xenie by to chtěla, protože taková jako dívčí a přijde mi taková neúplně průbojná a na kapitánku se asi úplně nehodí, ale mohla aspoň udělat tohleto gesto. Nicméně si myslím, že Chili je spíš na ní nasraná, že je jako lepší než ona a závidí, že prostě jí to tak jde a že se jako ukazuje a že fakt jako na co šáhne, to jí prostě jde a Chili jako fakt neustále prohrává. Kdyby jako si to nechtěla dokázat, že vyhraje, tak tam normálně tu Xenie dá a jako nemuseli by jako prohrát. Já si myslím, že největší chyba bylo prostě to tam nasadit tu Chili. Měli tam nasadit Xenie a já bych věřila, že fakt jako vyhrajou. Bohužel se tak nestalo, Chili to nějak nezvládla a jenom mi přijde prostě jako úsměvný, že oni furt jako říkají o Chili jako nejsilnější hráčce, ale já si upřímně myslím, že jako Xenie, možná i ta Verča a i Johy jsou jako silnější než Chili. Myslím si, že nejslabší hráčky v tom kmeni jsou právě ony dvě, ale furt to ty lidi asi úplně nevidí, nebo já nevím, nebo to neříkají jenom nahlas. Modrý kmen si tedy bere tu jejich odměnu, ty bobří tašky, ale jak už jsem říkala, když to přinášeli na ten ostrov. Já to, vyťahujte. Paprika. Paprika. Tak ty tašky nebyly zas tak plný, jo? Jako přišly mi docela poloprázdní. Hlavně, co oni z toho vyndávali, tak jako kdyby to se s tou snědli. Nicméně mě docela pobavila debata o vaření. Já naprosto chápu postoj Adama. Já třeba nenávidím, když prostě někdo rozvaří zeleninu. Někomu to chutná, někdo to má rád. Nikdo má rád, když je to jako takový jako hodně měkký a já potřebuji, aby to bylo jako na zkus, jo? Aby to prostě bylo cítit, že to je zelenina a že ne jako křupe, ale prostě aby to se dalo kousat. Tak takovou zeleninu já mám ráda a chápu, že když prostě něco vyhrajete, máte radost a chcete se jako dobře najíst a vy vidíte, jak tu zeleninu rozvařili v té rejži, tak jste z toho krapet jako naštvaný. V červeném kmeni řeší dívčí alianci, nezlobte se za ně na to, protože ta dívčí aliance je pro ně opravdu jako vidina toho, že se dostanou co nejdál. Ty hráči se chtějí dostat co nejdál a jakmile se dostanete třeba do top 5 a budete mít Tomáše, který bude furt vyhrát individuální imunitu, protože on je prostě skvělej, tak ten typ člověka musí vypadnout hnedka na začátku. Na začátku sloučení nebo ještě na konci v tom kmeni musí prostě letět. Jo, a nechápu, jak Enrique o něm může říkat, že prostě spočítá s Tomášem do top 5. To je blázen, to je blázen. Jestli si myslí, že Enrique prostě má na Tomášem nějakých takových těch soutěží, které potom po sloučení budou, tak to si fakt jenom myslí. A podle mě mu to dojde, až jako dojdu do toho sloučení, Tomáš začne vyhrávat individuální imunity a budou se muset domluvat na to, že prostě ten Tomáš půjde.
No a teď se přesouváme další soutěži o odměnu a je to tedy brunch, což mě trošičku zklamalo, protože mi přijde, že tam toho jídla mají teď opravdu hodně. Chápu, že to může vyhrát jenom jeden kmen a že ten druhý kmen bude strádat. Naprosto tomu rozumím, ale jenom mi to prostě přijde už moc toho jídla, protože ten brunch vypadá skvěle. Už se tam hrálo o zeleninu a teď jako o další jídlo. Měli by tam dávat nějaký jiný výhry. Toho jídla je opravdu hodně a já bych chtěla, aby hladověli. My jsme měli jedinou jako takovou večeři větší, když jsme se sloučili, to bylo jako fakt obrovský, aby jsme se jako poznali, pokecali a tak. A pamatuju si, jak nám tam přišla Bára jako uprostřed té hostiny, kde jsme jako jedli, měli radost, tak najednou vidíme Báru, jak přijde a tak jsem zpátky, to si pamatuju doteď. Ona tam začala prostě jíst a ten druhý kmen se jí samozřejmě snažil vzít na tu druhou stranu, takže jsme ji nenáviděli o to víc, protože jsme věděli, že ona tam půjde, protože jsme ji teď vyhodili. No a to si teda pamatuju, že jsme tam měli alkohol na té večeři. No to bylo prostě jako málo, třeba nějaký rumík, jo? No jestli dáte dva panáky, jste úplně ožralý. Ještě bych se chtěla vyjádřit k těm soutěžím, protože mi přijde, že jsou taky hodně individuální, většinou to je jedna na jednu, jeden na jednoho a není to taky to skupinový. Já jsem měla ráda takový ty naše soutěže, kde jsme opravdu jako v té skupině museli něco dokázat, museli jsme něco odtáhnout, museli jsme něco přitáhnout a prostě jsme se jako koordinovali. Častokrát to bylo tak, že třeba i Dominik nás jako koordinoval z boku, protože nehrál, většinou to bylo tak, že jeden třeba nehrál a měl jako koordinovat ty hráče. Takže Dominik stál třeba takhle z boku a řval na nás, co máme tahat, jak to máme tahat a tak dále. A bylo to strašně super, bylo to vlastně jako nějaká kolektivní hra a ukazovali jsme se a snažili jsme se jako kmen spolupracovat. A bylo to mnohem lepší než takový ty individuální věci. To se mi přijde jako na stejný brdo. Furt je to samý, furt jsou to ty prolizečky, furt jsou to ty opičí dráhy, furt jsou to skládačky, furt jsou to nějaký jako plavačky. Jo? A jako a furt schazujete něco a tak dále. Nepřijde mi to jako u nás, kdy jsme měli bobří jako nějaký takový kosky a museli jsme je společně jako převálcovat na stranu a tam postavit další kosku a vyjít úplně na vrchol a tam prostě něco sundat třeba, jo? Takže my jsme měli úplně jiný typ soutěží a za mě teda ty naše byly mnohem lepší, než jsou tady ty. Jsou takový hrozně nudný, furt to opakuje. Jo, jak jsem předtím říkala, že jsou ty soutěže jako zajímavý. Ano, jsou zajímavý a teď jsem si uvědomila, že to vlastně furt to samý. Přecházíme teda na jejich soutěž, funguje to tak, že oni zase plavou, jsou tam nějaký dráhy a tak dále. Ještě bych teda chtěla říct, že po shlédnutí celé tady té soutěže bych si určitě vzala boty, protože bez bot je to fakt jako vodršku. No a první kolo obsadili Johy a Lenka. Je vidět, že jsou takový rivalky, že asi chtějí mezi sebou soutěžit a jako dokazují si, která je zrovna jako lepší. Nicméně v této kole to bylo jako fakt jako bizarní, protože holky hodily úplně stejně závěrečný hod, úplně stejně, že to musela dokazovat kamera a já jsem z toho byla fakt jako v šoku. Myslela jsem si, že Johy byla trošičku rychlejší, ale nakonec se teda ukázalo dle kamerových závěrů, že to bylo fakt jako úplně stejně a holky budou soutěžit potom ještě jednou. Je to tedy 0-0 a do dalšího kola šla Xenia a Dominika. Upřímně jsem fandila spíš tý Dominice, ale nakonec utržela bod Xenia, která dřív zavěsila ten disk než ta Dominika, ale bylo to opravdu jako o sekundy, bylo to neskutečně zase těsný závod. Je to tedy 1-0 pro červený a do dalšího kola nastupuje Braňo a Gogo. Tady jsem zase fandila Braňovi, protože už mi přijde prostě smutný, jak prohrává. Měl i boty, což jsem si říkala, že super, ale stejně tam uklouzl. Nicméně si myslím, že s těma botama prostě ty lidi běhali rychleji. Možná teda plavali pomaleji, ale zase takový rozdíl jsem tom neviděla. Nakonec teda vyhrál Braňo, ale bylo to fakt hodně těsný, ale jsem ráda, že to utržil tady ten bot. To znamená, že je to 1-1 a je to vyrovnaný. Další souboj je Veve a Nicole. Tady jsem zase fandila Nicole, ale dopadlo to pro Nicole opět hrozně a Nicole prohrála. A VV teda utržila další bod, to znamená, že pro modrý je to teď aktuálně 2-1. Do dalšího kola Aileen vyzývá Chili a nakonec to teda dopadlo pro Chili dobře, protože Chili vyhrála nad Aileen. Obě teda neměly boty, takže jsem si myslela, že tam obě jako umřou, ale jako přežili, takže v pohodě. A Chili nese domů bod konečně, to znamená, že je to teď 2-2. Do dalšího kola jde Lenka a Johy, jdou teda znova to kolo, který šli jako první a který se jim jako až moc povedlo. No a v tom kole vyhrála Lenka, která byla teda rychlejší, hlavně v tom házení. Je to teď 3-2 a do dalšího kola nastupuje Dominika a Veronika. Tady jsem si nebyla jistá, kdo vyhraje. Přijde mi Veronika, že se soutěž od soutěže docela zlepšuje, ale nakonec teda vyhrála Dominika, která tam prostě ten disk dřív zavěsila.
Je to tedy 4-2 a do dalšího souboje nastupuje Aileen a Nikola. Jenom mi přijde jako líto těch holek, protože oni furt soutěží, jdou to několikrát a vlastně chlapi jako tam jenom stojí a čumí na ně, protože prostě v tom červeném týmu je Tomáš zraněný a jediný, kdo může soutěžit, je Gogo, protože Nathan je někde furt v nemocnici a nevíme, jestli se vůbec do hry vrátí. No a nakonec to teda skončilo pro Aileen, to znamená, že Aileen udržela další bod a skóre je tedy 5-2 pro modrý. Teď máme zase konečně pánskou jízdu a do dalšího kola nastoupil Tomáš a Gogo. A nakonec teda vyhrál Tomáš, překvapivě, já už jako automaticky budu rovnou říkat, že Tomáš prostě vyhrál, nebudu ani popisovat hru, protože Tomáš prostě to udělal, byl na konci, hodil a bylo to, jo. Žádný stres, vůbec jako žádný problémy během té hry neměl a prolítl to, jako kdyby to tam běhal každý den. Je to tady 6-2 a do dalšího kola nastoupila Chili a Veve a v tomhle tom kole teda hodně špatně Veve upadla, já jsem se úplně bála, že si něco udělala a naštěstí teda jako v pořádku, ale nakonec to teda prohrála, škoda, kdyby ten bod nakonec utrhla, tak to je hodně špatný pro Chili a Chili teda získala bod a skóre je teďkon 6-3 pořád pro modrý. Do posledního kola nastoupila Ksenie a Lenka, to znamená, že Ksenie utržila nakonec ten bod a byl to teda na poslední hod z těch tří disků, který ona měla k dispozici, pak by se teda musela jít sebrat, ale prostě to zvládla. Hodila jednou, hodila po druhý a hodila po třetí a ne, to tam bylo. Takže jsem měla radost a to znamená, že modrý kmen zase vyhrává odměnu a teď bude mít žrádla prostě na celý týden. Teď se teda přesouváme na brunch, byl tam obří stůl, plné jídla, šťastní lidi a Tomáš v čele, Braňo v čele, vlastně dva kapitáni v čele, takže to byla taková jako šťastná rodinka, možná spíš poslední večeři mi to připomínalo, ale z pohledu toho diváka bych spíš ukazovala i to, že nemají třeba co jíst a tohle je opravdu odměna. Mně spíš přišlo jako, že jedli, OK, a najednou boom, zase jedí. Jo, že nemám takový pocit z toho, že by fakt jako trpěli a to jídlo fakt jako chtěli. Jo, chtěli to jídlo, bojovali o něho a jako nemám z toho takový pocit. Samozřejmě to je asi individuální záležitost. A to je pro dnešek ode mě všechno. Já doufám, že vás dnešní shrnutí bavilo. Rozhodně se máte na co těšit i příště, protože tam byly záběry, jak běhají v křičích kolečkách a to mi trošičku připomnělo i moji soutěž. Budu samozřejmě moc rád za like, za komentář, za odběr a vidíme se příště. Ahoj! Mua.